Byl jste s tím u doktora? Ne, to bych si musel vzít plén, abych tam došel. Jsem zubnul asi 5 kilo za ten den. Co všechno jste ten den předtím jet? Normálka. Ráno jsem jel pochoutkovej, sekanou rohlíky. No a k oběru bufetu na hlavní, alebo nějaký vejpečky do škola. A po nějakou špičku nebo indiánka. To já mám normálně plechový žaludek, ale tohle to jsem teda ještě nezažil. Tenhle člověk by neuhlídal ani lupinkové děti. Jsem snad z něčeho podezřelej. Ne. Myslím, že v tomhle případu jste jediný, kdo má aspoň nějaký alibi. Když teda dost řídky. Podal mi jste mi hajzu papíry tady v té půjci napravo. Já. Tady? Jo. Tak prosím. Díky. No. Já myslím stejně, že je to z té pici. Jaký pici? No, objednal zase ještě pizza přeci. Ale byla hnusná. Ani jsem jí nedožral moc ančoviček. A to je všechno, co jste jed? Ne, ještě jsem měl sardinky k večeři ve voleji. A ta nedojedená pizza? Ta skončila kde? Tu jsem vyhodil do popelnice.